vzdělanost, já to tam neformuluji přímo jako vzdělanost, mě nejde o formální vzdělání, ale jde mi o podporu kreativity v naší společnosti. Nejde teď o tituly, ale asi řada lidí z biznesu cítí také, že nám chybí určitá vrstva lidí, například to, čemu jsme kdysi říkali kvalitní průmyslováci, kreativní řemeslníci. My jsme tak trochu zboštili vysokoškolské vzdělání. Každý musí být dneska minimálně bakalář, ideálně magister a pak případně doktorát k tomu. A zoufale zápasíme s tím, že když potřebujeme nějakého solidního truhláře, řemeslníka nebo kohokoliv jiného v tomto ranku, tak ho nemůžeme sehnat anebo na něj čekáme hrozně dlouho. Ono to zdánlivě vypadá banálně, ale když jsem byl, já teď jezdím po vlastech českých, a když jsem byl naposledy v Ostravě a setkal jsem se tam s hejtmanem Ivo Vondrákem, který předtím před svojí hejtmanskou pozicí byl rektorem Vysoké školy báňské, a rektor Vondrák mi říká, kolik myslíte, že se v Moravskoslezském kraji učí momentálně lidí na řezníka. Tak jsem nechtěl typovat a on mi říkal 8 v celém Moravskoslezském kraji, a to jen díky tomu, že je sponzoruje jedna soukromá řeznická firma. Tak já nejsem vegetarián, dámy a pánové, takže mě to moc nepotěšilo, možná, že vegetariány mezi vámi, nebo že by vám to nevadilo, když nebudou řezníci. A bohužel tahle situace velmi podobná je i v jiných oborech. Ale já jsem přesvědčen o tom, že je možné posunout Českou republiku zpět mezi kreativní centrum Evropy s ohledem na naši historii, na to, že jsme vždycky patřili k těm lidem, který se říkal šikovné ruce, šikovné hlavy.